Ve dnech 22. a 23. září 2021 se v kampusu Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích uskutečnil startovní ročník konference Kompas vzdělávání pro 21. století. Konference, určená především pro vedoucí pracovníky základních a středních škol, byla realizována v rámci projektu Krajský akční plán rozvoje vzdělávání v Jihočeském kraji, a to ve spolupráci Jihočeského kraje, Pedagogické fakulty Jihočeské univerzity, za podpory Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, České školní inspekce, Jihočeské hospodářské komory a mnoha dalších. Pane náměstku, mohl byste prozradit, co je cílem dnešní konference? Tak především nabídnout ředitelům setkání s aktéry vzdělávacího procesu, ať už je to Jihočeský kraj jako zřizovatel, Jihočeská univerzita a Pedagogická fakulta, další fakulty, které připravují pedagogy, Česká školní inspekce a Jihočeská hospodářská komora. Tihle ti všichni se nějakým způsobem podílejí na vzdělávání jihočeských dětí a studentů. No a my jsme rádi, že hledáme propoje mezi těmito aktéry, a protože hybateli jakékoliv změny ve školství a vzdělávání je právě ředitel, tak jsme rádi, že mohu ředitelům jihočeských škol, ať už základních nebo středních, nabídnout setkání právě s představiteli těchto organizací. Tak já si myslím, že to je velmi výborný počin. Osobně to vnímám jako takový startovací krok k tomu, aby jsme dokázali zlepšit kvalitu tady v jihočeských školách od úrovně těch základních až po střední. A hrozně se mi na tom líbí, že je tam vlastně společná deklarace jak politického zájmu o téma vzdělávání na různých úrovních, tak i propojení s univerzitou. Společně s Pedagogickou fakultou a s Jihočeskou univerzitou jsme se dohodli, že by to měla být právě první startovací, trošku šířej pojatá konference, ze kterých vyplynou další témata. Už se nám to první právě rýsuje, což je právě výchova kvalitních, nových a dostatečného počtu připravených pedagogů, tak aby byla daleko větší spolupráce škol, jako fakultních škol, ve spolupráci s Jihočeskou univerzitou. Takže tam míříme další kroky k nějaké první už konkrétnější konferenci. Pan radní tvrdí, že je to počáteční konference a že konference budou pokračovat, takže já v tuhle chvíli jsem ráda za to, že se něco začalo dít, a spíš se těším na ty pokračovací, na ty konkrétní konference, které možná i pomůžou školství v jižních Čechách. Uvidíme. Zahájení konference se účastnili hejtman Jihočeského kraje Martin Kuba, rektor Jihočeské univerzity Bohumil Jiroušek, děkanka Pedagogické fakulty Jihočeské univerzity Helena Koldová a náměstek hejtmana Jihočeského kraje Pavel Klíma. Po úvodním slovu probíhal program v panelech zaměřených na současnou situaci ve vzdělávání. Panel Kde jsme s rozborem situace v kraji, panel Co dál o vizi do budoucna a panel Cesta ke změně o návrhu inovací ve vzdělávání. V téhle chvíli se nám ukazuje z těch průzkumů, které máme udělané, že zásadní deficity máme v tom, že nám chybí učitelé technických oborů, ať už jsou to třeba fyzika, nebo matematika, nebo chemie, a nebo třeba počítačové předměty, tak to začíná být velký problém. Já jsem se právě tady snažil sdělit rektorovi a paní děkance Pedagogické fakulty, že tohle to je věc, která je nesmírně důležitá a že všichni musí udělat maximum pro to, aby se do těchto oborů dostávalo více lidí. Je to samozřejmě o kombinaci více faktorů. Ti lidé v tom musí vidět především svou budoucnost, protože jsou to inteligentní lidé a učitelství prostě je poslání do určité míry a jsou to lidé, kteří jsou inteligentní a chtějí prožít spokojený život. My jako Jihočeský kraj v tom můžeme najít spoustu motivací nebo dát těm lidem motivaci, aby se tomuhle oboru věnovali, protože v různých komerčních sektorech, ať už jste prostě IT odborník nebo inženýr, tak se o vás dneska přetahují firmy. Učitelé se nepohybují na komerčním trhu, oni se musí přetahovat ty municipality, ty kraje, ta města. A já chci, aby všichni Jihočeši věděli, že udělám všechno pro to, aby tady na jihočeských školách naše děti měly nejlepší učitele. My jako gymnázia jsme na tom zatím docela slušně, ale samozřejmě i nám začínají chybět učitelé. Některých aprobací začíná stárnout učitelský sbor, takže ta
katastrofa, kterou naznačoval pan hejtman, je tady a je za dveřmi a velmi brzy přijde. Program prvního dne konference byl uzavřen panelovou diskuzí Martiny Běťákové a Jaromíra Berana z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy a Petry Mazancové z učitelské platformy Panel České školství 2021+. Role moderátora se zhostil náměstek hejtmana Jihočeského kraje Pavel Klíma, který se do diskuze rovněž zapojil. Abychom to školství a ty naše otázky, které nás trápí, dokázali dobře odpovědět a sami si je správně vydiskutovat, tak se potřebujeme potkávat, potřebujeme spolupracovat, sdílet, navštěvovat se a hledat takové body spolupráce, které nás dovedou dál a které přispějí k tomu zlepšení a vlastně zkvalitnění všeho, co ve škole děláme a co ke vzdělávání patří, ale myslím si, že to už teď děláme dobře, děláme to tak, jak můžeme, jak umíme a jak nám prostředky dovolí, ale pořád ta společnost se vyvíjí, proto je tam v kontextu toho názvu pro vzdělávání pro 21, takže ta společnost dosáhne některých změn a my bychom měli vědět, jaké změny to budou a reagovat na ně. Program druhého dne konference probíhal ve dvou sekcích. Účastníci si mohli vybrat z workshopu střední článek podpory nebo panelových diskuzí inovativní přístupy ke vzdělávání, propojení firem a škol jako cesta ke vzdělávání 4.0 a kompetenční rámec studenta učitelství. Účastníci si mohli dále zvolit mezi panelovou diskuzí podpora práce ředitelů, partnerství škol na jihu Čech a přednáškou inovativní přístupy ke vzdělávání. Docela dost často probírané téma, nejenom tady na té naší konferenci, ale samozřejmě i na spoustě jiných jako setkání, je spolupráce firem a spolupráce škol. Jak to máte vy u vás ve škole? Tak u nás ve škole, my v podstatě z regionálního operačního programu jsme získali prostředky na vzdělávací středisko pro zpracovatelský průmysl, takže my reálné prostředí firem máme a díky tomu můžeme spolupracovat s řadou firem, které dneska se zabývají CNC technologiemi právě v oblasti dřevěného stavění. A na to nás přivedla velká konference, kterou jsme pořádali celkem 23krát mezinárodní, kde se nám sjíždí 400 až 600 účastníků z celého světa. Tím si myslím, že jsme se velmi přiblížili tomu reálnému prostředí firem a naši absolventi bez problému nacházejí uplatnění. Konference se účastnilo více než 100 účastníků, především z řad zástupců základních a středních škol.